Vážení přátelé, já vás vítám u další multiplayerové bitvy z Napoleony Total War 3 a pohledem na tuto pochodující bavorskou a dánskou armádu vás vítám oficiálně u aktuální v tuto chvíli verze Napoleoniku, to znamená verze 8.1. Je pravda, že ještě předtím vyšla verze 8, ale než já jsem se k ní dopotácel, tak už vyšel, nebo stihnul vyjít patch 8.1. A musím se přiznat, že jsem měl lehké problémy s tím vůbec tento replay načíst, protože mi to asi třikrát spadlo. Což mě teda pěkně naštvalo. A taky musím uznat, že úplně nechápu změny, co se týká jakoby menu, protože to startovní menu mám z nějakého důvodu posunuto vlevo. Což mi přijde trošku zvláštní, lomeno stupidní, ale na druhou stranu je to pořád jenom menu, takže by to asi nemuselo zase tak nic znamenat. To není zase tak důležité, raději se věnujeme současnému replay, kterým je pouhé 3-3. Vidím tady už nějakou kavalerii, což mě trošku zaráží. Je to samozřejmě LOC na 78 minut 50 vteřin, takže předpokládám na 80 minut. Což mě zaráží taktéž, podobně jako jsem si všiml, že konečně oddělali tady tenhle debilní ukazatel, který je vlastně stejně úplně zbytečný. Co pak to tu máme za kavalerii? No jo, Osmani. Jak už jsem říkal, je to 3-3. Je to replay od kluků z Hilleru. Myslím, že tam byl Felix, The Bohemian Warrior a třetím je Aizel, No Spam Boys. A co se týká jejich soupeřů, tak je to velice zajímavá a velice slušně obsazená skupinka playerů, tak též tří zatím, protože jedním z nich je Liberalis z Groňárc, potom je tam Fulin z Napoleonik, myslím, že se ten klan jmenoval, zkrátka Enko. A posledním do party je nějaký Jabada Balaža Balalažam, takže to asi zase tak nás úplně nezajímá. Rychle si pojďme představit oba týmy, dokud máme ještě relativně čas, protože tady Osmani se chystají spustit nějakou velkou drsnou kanonádu. Za modrý tým, to znamená za healer, jdou Sasové, už jsme viděli tady asi předpokládáme jejich kavalerii a... Co? Ale general is under attack. Já jsem totiž zmatený, kde jsme tady. Takže máme tu kombinaci Dánska a Saska tady po cestě. Vpravo od nich postupují Sasové, jak to tak vypadá. A samozřejmě třetím do party, jak jste jistě pochopili, vzhledem k úvodním záběrům, jsou Bavoři. Co se týká nepřátelského týmu, tak tu máme celku pochopitelně Osmany, které už jsme zde viděli. A ostatní asi zatím nevíme, protože se koukám, že už nejsou vidět ani generálové. Což musím rozhodně hodnotit jako pozitivní úpravu, protože přece jen podle generála jste mohli velice snadno poznat, kde ta armáda je. Na druhou stranu se s tím dalo docela dobře šmečkovat. A to konkrétně ve chvíli, kdy jste armádu třeba a nějaký 2-3 jednotky dali na jednu stranu a zbytek jednotek jste měli úplně někde vidle, tak se tím dalo docela zmást nepřítel. Ale jak říkám, moc, spíš taková jako zajímavost, když se to povedlo, tak to bylo hezký, ale většinou to stejně nehrálo žádnou zásadní roli. Taky jste si určitě všimli toho, že tu máme dvě kavalerie modrého týmu, jedny dánský monští husaři 8. A tady na druhé straně bojiště potom asi budou Sasové nebo taky Dánové. Jsou to Dánové, ježišmará, heregeresky, ty. Ne, dobře, trošku bych se tomu měl pověnovat více, než se to tam začne střílet. Heregersky terne, zkrátka. Takže se raději rychle vraťme sem, kde jsou německé jednotky a všichni víme, jakou krásnou němčinu oplývá. Takže co nám tady tito lehcí saští šucen už vymysleli? Všimli jsme si asi jistě sami toho ustupujícího koně, což byli Tatalran, kteří jeden z nich už zemřel. We have taken a building, sir, což je tento farmhouse. Takže vypadá to, že Osmani je zkrátka nechali napochodovat do tohoto prostoru. Pochodující přicházející dánské jednotky dokonce do toho baráku vlezli granátníci von Lecoq. Lecoq. Hahaha. No dobrá. Co těhle saští chevaliers? Prince Albrechta. Ale musím teda uznat, že když generál má teďka úplně normální ikonku, tak je trošku nepřehledný ho vidět, kde vlastně je i z vašeho pohledu, protože já nemám sebemenší tušení, kdo z tady těch jednotek, kde mají jen generála, ty jednotlivé armády. No nicméně důležitější asi je, že dánská a saská koalice se posune celku dost kupředu, zatímco Osmani ustupují. Myslel jsem si vzhledem k tomu, že jak jsou rozmístění, že budou se snažit bránit i tento dům, ale vypadá to, že buď tam nemohli, nebo zkrátka si netroufli jít až tak daleko. Stejně tak tady tyhle jejich bodáky jsou sice roztomilé, ale
momentálně naprosto neúčinné, protože většina saské kavalerie, pokud si dobře vzpomínáte, byla tady na začátku zde, zatímco bavoři zatím pochodují stále bez jakéhokoliv náznaku nepřátelství, no, z jakékoliv pozorování nepřítele. Máme tu další, krom Osmanů, máme tu Vestfálskou armádu Gardedy Korps. Říkal jsem nesouhlasím, pane hlasateli, protože tato bitva teprve začala, takže je škoda, že zatímco ten ukazatel tady teda nakonec už není, tak zase je škoda, že aspoň že se nedá vystříhnout i tady tenhle hlasatel, který vlastně reaguje na ten schovaný ukazatel. A na co střílí tyhle hovicry? Protože na tuhle Gardedy Korps, viděli jste sami, že dva koně už padly za obě této palbě. Husaři zatím ne, Chevalier z Prince Albrechta jsou v pořádku. A kdo je tím třetím do party? Máme tu Osmana, máme tu Vestfálce a... A pozor, tato kavalerie byla zdá se zpozorována. Ne, dokonce pod palbou. Jo, tady ta talaráň, oni po nich střílí normálně lukem a šípem. Vidíte, že dva už padly. A nevypadá to, že by chtěli nějak reagovat na to. Zatím Osmani se stáhli, vidíte sami, do bezpečí tady toho lesa, tady být k tomuto baráku. A vypadá to, že nás čeká zuřivý útok tady přes tuto planinu od jednoho domu k druhému. A já jsem čekal, že to bude nějaká zajímavá palba do vlastních řad, ano, to byla jenom nějaká světlice nebo co. Tak ukáž aspoň, jak střílí z luku. Oh. Očividně účinně. Tak, tady máme nějaké další kavalerie. Furt Vestfálci, Vestfálci, Vestfálci. Kdo je ten třetí hráč? Potká ho Bavor? Je to dost dobře možný. Zdá se, že ale důležitější v tuto chvíli je, že tu máme takové lehké ticho před bouří, protože obě armády se především rozmisťují, především Dánové, vidíte sami, že se tady posunují až do tohohle prostoru, stejně tak jste viděli tady Sasy, už jsem je vlastně zabíral, kteří naopak půjdou odsuď. A Bavor má tak nějak jako volnou cestičku, říká si, jo, kluci, vy se tam asi očividně nudíte, protože já tady nemám vůbec co dělat. A pozor, nějaká kavalerie, pěchota, jsou to Portugalci, takže třetím do party v červeném týmu je Le Portugal. Já nevím, proč to říkám francouzsky, ale tak asi je to úplně normální v mém případě. Takže ještě jednou zopakuji, je to LOC, takže v tuto chvíli se musíme chtě nechtě přiznat, že modrý tým vede, protože má 4 body. Zatímco červený 3, takže doufám, že zatímco zde dochází k prvnímu střetu kavalerii, že se červený tým nějakým způsobem pochlapí a bude útočit. Protože tihle Göttingen kyrisníci zdá se, že se pokusí neprohrát. Protože jako vlítli do nich bavoři, vlítli do nich tady další bavoři, první dragonský a ještě tady, myslíte si, že to je ta stejná jednota? Ne, tady jsou ještě totiž saští husaři. Taky mě trošku naštalo, když jsem to zapnul, tak jsem měl na začátku normálně zaplý vlaječky zase, tak to jsem si říkal, ta fuk. A stejně tak tu dochází k dalšímu středu kavalerii, konkrétně teďka je o... Jeho obětí je Gardedy Korps, kterému se přišel na pomoc tenhle portugalský pátá kavalerii Levy. Předpokládám, že to je L. Evora. Ale viděli jste sami, že ten saský Gardedy Korps, ten vestfálský totálně zdevastoval, protože z nich přežili dva. A vzhledem k tomu, že tady střílí, no tak vidíte sami, nepřežil nikdo. Protože ztráty zřejmě nejsou povoleny. Takže z tohoto střetnutí rozhodně vyšla modrá kavalerie, nebo kavalerie modrého týmu daleko lépe. Konec konců přijít o Gardedy Korps v tuto chvíli je docela krvák. A nepříliš příjemná situace, já si mezi tím pojám. Když to vás bude nějaký spam. Určitě.
Koukám, že kavalerie modrého týmu vyjela docela nepříjemným způsobem. Červenému týmu dozavíte sami, že tady máte nějaké jednotky, sice sformované ve Svalské, ale ta kavalerie mě tak nějak jako lehce celku pochopitelně ignorovala a objela to. Takže se začínám obávat, aby červený tým nedostal totálně na zadnici. Protože momentálně to vypadá dost pravděpodobně. Schválně, co tihle tatarnání vymyslí. Asi tentokrát už svoje šipy nebudou používat, naopak vlítnou celku bez problémů tady do téhle saské lehké pěchoty, do těchhle šucen, kteří naprosto nechránění. Vidíte sami, že nejenom jedna jednotka, ale i druhá. A tak oni se prolomili. A vypadá to, jak kdyby utočili na ten druhý. A vzhledem k tomu, že jich je 25, respektive 20, tak to asi tak i dopadlo. A palba vlastního týmu, protože tohle jsou dánové, způsobila, že tahle lehká pěchota je zkrátka fuč. Takže ti tatarnáni svým způsobem splnili úkol, byť je asi pravda, že to tak neočekávali, že by to mělo proběhnout zrovna takhle. Tak to jsem zvědav. Protože ve Svalci mají sice kopec, ale nepřátelská kavalerie je nebezpečně mobilní. Schválně, co tady tahle pěchota? Kavalerie, chci říct, pardon. To je ta kavalerie leva Evora, která pronásledovala tu ustupující Gardity Corps Saska. A nebo dost možná tady tyhle Berhelmské Lance Legion. To teď nevíme. Raději se ale asi budeme věnovat těmto líním, kde už se zřivě pálí. A slyšíme urá, tady máme dokonce, ne, to není generál. Počkej, jo, vy patříte k ním, aha. No, obávám se, že tohle osmanská kavalerie nezvládne. Že ti dánové, ti dragouní dánští vítězí, tady se do nich ještě opřeli teda ty tatarláni, kteří byli tady v útoku šípy do té kavalerie dánské, té malé, která skautovala. A už se tady dokonce útočí i zde, takže se rychle vrátíme sem, kde to mě trošku teda mrzí, ale Portugalci, nebo respektive West, toto je Westfalc. Jo, to je ta Westfalská dělostřelecká baterie, já jsem si ji všiml, viděli jste sami, že jsem ji všichni ukazoval, trošku jsem se bál, aby náhodou oni Westfalec velice snadno nepřišel, vidíte sami, že ta kavalerie veškerá, která tady byla, tak jako sice byla prolomená, ale teda musím uznat, že tady napáchala velice zajímavé škody a dobrý chaos teda udělala. Jo, třeba tahle jednotka, ta je docela v čudu. Ale munici raději před portugalskou brigádou de Urbanu vstupují. Takže co zde? Zde nakonec... Já netuším, co se stalo, protože mám pocit, že obě strany ustoupily. Tady dokonce dánská kavalerie byla, je pravda, že vrávorala už a teďka byla definitivně zničena postupujícími Portugalci. Takže co se děje zde zpátky dole? Tady Portugalci útočí tou brigádou de Urban na ty ustupující husary, kteří se zúčastnili tady tohle masivního útoku do Westfalských řad. A vcelku pochopitelně brigáda de Urban vítězí a dost možná se to povede i proti těmhle dragounům. Vidíte sami, že jsou unavení z jejich poloviční počet. Tady nám ustupuje nějaká pěchota. Což to, že možná bude zase nějaká šucen. Ne, to jsou tihle granátníci. A ti neustupují samozřejmě, takže asi nějaký šucen nebo něco takového. Důležitější asi bude sledovat tuhle gardistickou, kyrisnickou masu. Která sem vletěla do nějaké jednotky. Asi lehké pěchoty předpokládám a bude pokračovat dál. A vzhledem k tomu, že tihle balkánští kluci neumí sformovat čtverec, tak je bude asi dost pravděpodobně čekat podobný osud jako předtím brigádu Gardy Corps. Teď se jenom obávám, aby se nenabordli, protože Napoleon je shit v některých ohledech, což víme všichni, aby se nenabordli, ale vypadá to, že oni ustoupí logicky. Zvládli to kluci už ať. Takže Osman opět dost velké ztráty, vidíte sami, že hele, tady Babzuki a Skillery, tady Balkán, Hadudurtlat ustupují, stejně tak i tady, jako to nevypadalo úplně dobře pro Westfalsko, i když tady už se jim podařilo ustoupit, konec konců, když si vzmete, že stáli tady a ustoupili o dost velký počet metrů zpět, tak vlastně jediné, co je zachránilo, byla tahle brigáda de Urban v podstatě. Stejně tak tady máme nějakou
Že to jsou ti dragouni, které jsme tady viděli v souboji s touhle osmanskou kavalerií a aspoň víme, co se stalo s dánskou částí bitvy, protože no, s dánskou jednotkou, která se zúčastnila té bitvy, nebo šarvátky, protože ti jsou tady stále aktivní. Mi teda zatím přijde, že dánové a sasové a bavoři mají dost navrh. No, bavoři tady teprve... Bavoři plus nějaké dánské jednotky tady teprve přicházejí. A jenom chci říct, že mi přijde, že Portugalci je trošku lepí. Všechno a všude. Protože od Osmanů a Westfálců zatím žádný úplně kvalitní... nějaký zásah do této bitvy nepřišel. Tam ta brigáda jde, je to brigáda Ur... ne, to je... Osmá kavalerie de Batla. Elves. Elvas. Tady zdá se zničila nějakou další jednotku. Tady Osmani přišli mimochodem vodilostřel, co to budou ty hovicry, které tam střílili tady kolem toho baráku. Aha, že by šel Portugalec do útoku. Tak to ti držím, kámo, palce, protože ti úplně nedůvěřuju. Co jsi dělal na tom kopečku? Tady. Taky si všimněte té kavalerie, která tam vyhnala nějakou jednotku. Modrá, za červenými liniemi. Což byl dokonce generál. Takže generál Fulina zemřel. Kdo to koho má na svědomí? Dánská kavalerní jednotka, kterých bylo na začátku 13. Teď už jich je pouhých 12 a myslím si, že tahle Andalusí Sipahiši je, tak říkajíc, dodělají. Byť ovšem Fulinova ztráta generála je bezesporu dost tragická. A taky si všimněte, že to byl Alexander Dixon, který měl pod velením tuhle artilerii. To jsou těžké ztráty. Na to, že to byla jedno kavalerní jednotka, která měla 13 kavaleristů, tak jako ta se vyplatila asi tisícinásobně, protože zlikvidovala dělostřelstvo, dokonce generálské dělostřelstvo. A pro červený tým to v tuto chvíli podle mého názoru vůbec nevypadá dobře. Tady dokonce si všimněte, že snad oni si střílí do vlastní linie, viděl jsem dobře, nebo to byla... Nebo to těsně letí... No, na to muž se zvedá, což by naznačovalo, že dost možná... skutečně si střílí do vlastních jednotek, tak to je... na první bitvu z verze 8.1. Je to dost... Tak schválně, co tahle Elvas kavalerie? No, kavalerie přezdívaná Elvas. Čekal jsem od vás nějaký útok. Tady letěli ovšem nějací Portugalci. Vypadá to na kartáž, bych si skoro dovolil tvrdit, ale nevím úplně od čeho. Protože, jestli je to toto dělostřelectvo, že... Až tak? Jděte se na sasy. No, můžu se rovnou podívat, ano, je to ono. No a masakrují to velice solidním způsobem, teda to musím přiznat. Zatímco zde se na středu, alespoň pokud budeme považovat za střed tenhle dům, který stále ještě drží Osmaní, se tady prolamují nějaké jednotky. Osmaně se velice v rychlosti podívám. Oj, tak tady se to dánům teda nepovedlo. Byť zase na druhou stranu můžete vzít v potaz, že dánové prostě vůbec o nějaké osmanské jednotky nemají zájem, protože to je pro ně jenom zbytečná... překážka, která nepotřebuje žádného jako blížšího zkoumání. No, ovšem i tak tahle linie infanterie Albercronu velice rychle poznala začátek toho v Osmanské říši loket, což samozřejmě já, co bych teďka hráč své kampaně ve Victory 2, kvítuji s povděkem. Ale musím skutečně uznat, že tak nějak jako Osmani jsou tady skoro zesměšňováni tím, že jsou ignorováni. Například tady, že prostě je to ve stylu jako nás vůbec tady nějaký osmanské jednotky nezajímají, protože oni se stejně netrefí.
To je něco jako ten jeden, nevím, jestli to byl unionistický nebo konfederační generál, který prohlásil i svá poslední slova. Ale no tak, z téhle vzdálenosti by netrefili ani 100 dolů. Nebo tak nějak to řekl, samozřejmě neřekl jsem to 100% přesně, ale pointu jste jistě pochopili. Ovšem, pozor, záškodnická osmanská jednotka se řítí do útoku. A co bude jejím cílem? Formální čtverec, ne, osmani otočili své oře. A tihle kluci neměli šanci sformovat karé, protože oni to ani neumí. Z nějakého důvodu oni utekli. Ustupují zpátky, nahrazuje Portugalci, kteří dost možná budou útočit do stejné formace. Pěchotní, co? Tam se to láme v dole. A Portugalci bohužel nic více nevymysleli. Takže zatímco zde se sformovala portugalská armáda proti té dánské, tak zde nahoře Vestfáci jsou v docela spěšném úniku. Viděli jste sami, že když jsme se tady dívali naposledy, tak to je byla celkem spořádaná linie. Ta už je fuč. Vestfáci ustupují se čím síly stačí. Mají tady naštěstí ještě svoje dvě dělostřelecké baterie. Tři liberní fus artillery. Šucen sice ustupují pod tlakem Andalonu si Pahisi, ale jinak si myslím, že se to pro modrý tým vyvíjí teda velice, velice pozitivně. Byť třeba tady je Portugalci dost silným způsobem tlačí. Pryč. Byť samozřejmě, že jo, můžete vzít v potaz, že teďka tady bude to dělostřelstvo Saské, které to rozhodně stíží Portugalcům. A sám jsem zvědavý, když jsme sledovali tu osmanskou a portugalskou kavalerii, kam se vrhnou tihle první lípky rysníci. Vypadá to na pravé, vlastně levé, z jejich pohledu červeného týmu, levé křídlo Portugalců. Doufám, že ten útok bude lepší než té portugalské kavalerie, tak pak ne. Tak nakonec se to stočilo a vůbec nevím, kam teda oni útočí, protože tady se sformoval čtvrt. Tady ne. A jde se na bodáky. Musím ale uznat, jako, že když je to jenom 3 na 3, tak jak to krásně plynule jede, že? To není jak 4 na 4. Panové, vy nestřílíte a přitom máte takovou krásnou příležitost. Ono vy se jenom kochví, prostě ten regiment jste neměli rádi, nebo jak to mám chápat? Tak ti kyrysníci jsou prolomení, ale jich je 53, to je něco málo pod půlku, tak si myslím, že by se mohli vrátit. Mohli by se vrátit. Zatímco zde se spousta jednotek už dost možná nevrátí. Protože Osmanům to tady trtá, se čím síly stačí. Jsme mimochodem na mapě, to jsem neřekl, ještě Rakousko 7A. Doufám. No, Rakousko vím 100% sedmičku taky, ale nevím, jestli to Ačko nebo Bčko. To asi není tak důležitý. Důležitější je, že jak jsme sledovali tady ten útok kavalerie, tak se nám to tady docela solidním způsobem prolomilo. Do vzniklejší mezery zdá se vyjíždí tito kavaleristé z Osmanské říše a to dělostřelectvo je hodně ohroženo. Kam jedeš pro boha? Tady mám mimochodem generála. Aha, oni se vrátí zase. Akorát to, že SAS nebude moc přesunout. Tady dokonce máme... Mimochodem, všimli jste si, že ty bodáky už tady tak nějak nejsou. Já se obávám, že některé jednotky červeného nebo modrého týmu přes ty bodáky přejeli. Tahle jediná gardistická pěchota, jak se zdá, vyklepla asi 3 portugalské jednotky. A dost možná čtvrtou. A tady tenhle portugalský útok je v podstatě smeten v tuto chvíli. Přidali se samozřejmě ještě k tomu ti bavorští krysníci, kteří zde narazí na tenhle nepříjemný čtverec. A vypadá, že jim to zatím vůbec nevadí, protože ho totálně prolomili. A oni samozřejmě čekají na ty granátníky, stejně jako tihle granátníci.
se zúčastní útoku na ten čtverec. A je po portugalském útoku. Na tomto křídle. Vidíte, sami, když se podíváte na minimapu, tady už v podstatě nic není. Tolik se normálně Portugalci ve spolupráci s Osmany snažili, tlačili své saské oponenty, ale pak přišel jeden útok do boku a celé tohle křídlo v podstatě bylo smeteno. Takže zatímco červený tým obětoval levé křídlo, podíváme se, jestli neobětovává zároveň pravé křídlo, jako ve šíleně smutné princezně. Ne, vlastně nic řekli, obětujeme obě křídla. Tak, zdá se, že jediná část bojiště, kde se ještě červený tým tak trošičku drží, je tady tenhle lesík, po něj se zřivě bojuje. Myslel jsem si, že popravdě řečeno, že to tady bude rychlejší, protože to, jak tam Dánové napochodovali ve stylu osmanské zbraně nás nezajímají, stejně nemají šanci, tak to vypadalo dost jednoznačně, ale teďka přece jenom se tady červený tým stabilizoval. A je to v podstatě jediná část bojiště, kde ještě něco znamená červený tým, protože zde, tady máme ještě teda jednu portugalskou jednotku, zajímalo mě ještě, jak dopadla ta červená kavalerie, osmanská, ale zdá se, že ji máme zde, jak ustupuje. Ano, takže celkem pochopitelný výsledek. Dokonce i dělo, ne, to jsou šuce, ne, já už jsem myslel, že jsou to ti dělostřelci, a ti jsou samozřejmě zpátky u svých zbraní, zpátky na svém místě. Krásný záběr. To místo, kam letí ta dělová koule, už samozřejmě není tak skvělé. Ale tak víte, jak to bývá. Takže pojďme do lesa. Men are fatigued, sir, and must rest a while. To nevypadá hezky toto. Kam otáčíš to dělo? No. Teda moc netuším, kam oni střílí, protože... Jo, tady. Tak to spíš budeme sledovat si takhle. Vidíte mimochodem, když se podíváte na minimapu, že ten... Červený tým, no ten červený blok, který v tom lese byl, tak už je rozpůlen v tuto chvíli.
Já byť jsem se té části bojiště nevěnoval, tak ten dům, který právě modrý tým zabral, je ten dům. Když budete sledovat moji myš, tak tady tento. Oj. Sakra, ale tohle je velice dobrý záběr. To se musí přiznat, že to vypadá fakt dobře. Je teda pravda, že bych nechtěl stát ani na jedné té straně, ale ve skutečnosti teda. Oh můj bože. Větší, že pane dítě dostřel si normálně, to ustáli? Ne, neustáli to. Ale ta pěchota, bracing taky ne. Ožiši. No. Já jsem si myslel, že už to dělo nevystřelí, ale očividně ještě Westfáci chtěli ten poslední kill, prostě tu poslední tečku do toho chtěli dát. Protože to byl velice nepříjemný výstřel. Kolik? 1, 2, 3, 4, 5? A Westfálská dělostřelecká baterie je fuč. Velice hezké zastavení. Takže víc jsem se obával, že časomíra prodloužená o 20 minut nám způsobí prodloužení samotného videa. Tak vidíte sami, že jsme ještě ani nejsme v půlce časomíry a už máme skoro konec bitvy. Bývá nám nějakých 46 minut. O níž 100% víme, že je nebudeme všechny sledovat. Protože byť se některé jednotky vracejí, jako například tady tyhle dvě portugalské linie, tak je všem asi jasné v tuto chvíli, jak bitva dopadne, takže já s dovolením už si dovolím to zrychlit. Myslím si, že minimálně tahle bitva stála za to z toho pohledu, že to je první bitva ve verzi 8.1. A taky teďka ten záběr těmi dělostřelci, ten měl kvalitu, ten měl parametry, tak říkajíc, takže... Což mám pocit, že jsem řekl v tomhle videu aspoň 50krát, že tak říkajíc, no ale to je asi normální u mě. Takže gratuluji Hilleru k další výhře. Byť je Hiller pouze ze 2/3, pokud se nemýlím, protože Al něco není členem klanu Hillera, dost možná ani to není Čech nebo Slovák. Tady je teda ještě nějaká pěchota. Jo, to je další portugalská linie, která zde už v podstatě jenom sedí na pupku a čeká, až si pro ně přijdou. Což je konec konců i případem této pěchoty, bude to i případem této pěchoty. No, osudem této pěchoty. Poslední jednotka, která zbývá červenému týmu, je tato pěchota, portugalská 17. linie. Za níž míří dvě jednotky, bude to všechno trvat, takže... Byť tohle už Napoleon úplně dobře dávat nebude, tak přeci jenom zkusme to. Ale panáček teda běží statečně. Nemáš těch zbývajících 20 lidí. Jo, tak nakonec generál Heinrich von Zeschau, nevím, to není zase tak důležité, důležitější je, že málem prohrál.
No opravdu. Tak, a tady máme závěrečné výsledky. Takže děkuji všem zúčastněným hráčům, kteří se zúčastnili této bitvy. Za Dány hrál Felix, Aizen hrál za Bavory a The Bohemia Warrior šel za Sasy. Proti ním potom osmanský Liberalis s největším počtem killů, byť teda to byl Portugalec, Furin ho docela dobře doháněl a Giabailiabao za Vesfálsko měl pouhých 602 killů. Co se týká statistik jednotek, to je Bohemian Warrior, mi poslal ten replay očivně, protože to jsou saské jednotky. Máme tu Fon Leko granátníky 152 killů, ta granátnická garde 131, i ti granátníci Fon Match se docela vyznamenali, ale konec konců i Heinrich Fon ze Schlau, budu říkat v tuto chvíli 97 killů, i byť samozřejmě se dá spekulovat, nebo dá se říct, že to bylo na jednotkách, které ustupovali. To není zase asi tak konec konců důležité. Důležitější je, že za sebou máme další bitvu v Napoloniku. Já se těším za 14 dní u další bitvy. Mějte se krásně a hrajte Napolonik.